when a little like this and twist. Tady, ahoj. Ahoj. Tak vás vítáme opět u našeho pořadu Dva v jednom městě, jsme tady my dva a jak vidíte, jsme na Mělníku. Tak, Mělník jste viděli a tím to dnešní díl končí. Ne, naopak, teprve začínáme. Například nás o Mělníku ve škole vždycky učili, že se tady stéká Labe a Vltava. Město Mělník má 20 000 obyvatel a je 30 km od Prahy. A pozor, každý alkoholik mi dá za pravdu, že tady mají takovýhle víno. Luxusní. Co ale možná nevíte, že právě po Mělnickém náměstí chodil Štěpán Šafránek z básníků do Džbánku pro pivo k Beránku. Kteří se jako já nemilujte, doopravdy pomilujte, pošpasujte, ale lásku jim neslibujte. Pomilujte, pošpasujte, ale lásku jim neslibujte. Československo je šťastná země. Tady peníze každé člověka. Teď si možná myslíte, že koukáte na pohádkovýho dědečka. Ale není to pravda? To je pan doktor Ctirad Mikeš, starosta Mělníka. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Tady je to krásný. Co tady všechno máme kotyka kolem? Stojíme na soutoku ne Vltavy a Labe, ale Labe a plavebního kanálu. Symbolem města Mělníka je Mělnický zámek a kostel svatých Petra a Pavla. Na této věži je nádherná vyhlídka. Mělník je jeden z nejkrásnějších měst právě těmi významnými symboly, včetně právě těch vinic. Ne, že to je město soutoku dvou největších českých řek, ale je to i město vína, které tady bylo pěstováno už od 9. 10. století a pak největší český král Karel IV. Zde přinesl révu z Francie a od té doby dal základní podnět k vinařství v této oblasti. Pane starosto, my vám moc krát děkujeme za nádherný představení Mělníka a za to vám řekneme, co se o vás po Mělníku říká. Chcete to slyšet? Můžete. Že jste prej největší mělnický gentleman, protože vy prej na potkání každý dámě líbáte ruku, je to pravda? Nevím, jestli jsem největší gentleman. Ano, já se domnívám, že je slušností, aby každý muž slečnu od 15 let, když ji potká a pochopitelně dámu do 100 let minimálně, aby jí tu ruku políbil, poněvadž je to nějaká noblesa a patří to do této slušné společnosti. No a stačí udělat 50, jenom pár kroků 54, 55, 56, 55, a přijde se na místo, 59, kam chodí 60. úplně všichni turisti, když přijedou do Mělníka. Na vyhlídku od Hůčky vidět soutok Labe a Vltavy. Máš drobný? Zase já. 10 korun. Mám. Dík. A teď dobře sledujte. Tamhle dole, jak se stýkají ty dvě vody. Tak to není ten soutok. To si každý turista myslí, ale je to špatně. Ten soutok je až tamhle vzadu u té modré cedule. To blíž k nám, to je Labe, a to dál k nám, to je Vltava. Tak schválně, kolik turistů si to splete. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, je. My tady děláme anketu. Prosím vás, víte, kde je soutok Labe a Vltavy? No tady. A kde? Někde tam, na zádu. Tam. Až tam vzadu, takže tady to není. Tady to není. Ne, to je kanál. To je kanál na dopravní lodi. Díky. Habe ich eine Frage, wissen Sie, wo ist die Elbe und Vltava? Ja, dies ist die Elbe. Aha. Und das ist das andere, du weißt. Diese ist Elbe, ja. Und hier ist, und das ist falsch. Weil da ist die Vltava, ja. Das ist Kanal. Holky z Německa to nevěděli. Dobrý den. My tady děláme takovou anketku, jestli pak víte, kde jsou to k Labe a Vltavy a kde to je? A tam tady byla před 30 lety s našima, když jsem byla malá, ale
Tady by to mělo být někde. Tady. Tady Labe tady. A Vltava, takže tady to bude někde. Tady to, takže tam je Vltava. No, no jasně. A právě to je špatně, protože tamhle je Vltava a Labe je tady odsud není vidět. Fakt. A tady to je jenom kanál. To je jenom kanál, který to tady propojuje. Tak a po anketě jedno šokující zjištění. Na Mělníku má pomník otec zpěváka kapely Nightwork Vojty Dyka. Výhodou Mělníku je, že mají úplně všechno na jednom místě, takže se ani moc nenachodíte. Tady je známý kostel s typickou vyhlídkou věží a hned vedle je Mělnický zámek, kde je pan domácí kníže Lobkovic. Jsme uvnitř Mělnického zámku a jsme v místnosti, která je v podstatě světovou raritou. Naší průvodkyní je tady paní Maruška Krauzová. A v čem je tahle ta místnost unikátní? Tohle je unikátní sbírka vedut ze 17. století. Co to je veduta? Z holandské dílny. Veduta je vlastně panorama města. V podstatě taková mapa. Je to historická vlastně v době renesance, když nebyly ještě fotografie, tak šlechta začala hodně cestovat a brali si sebou malíře, kteří si udělali skici, pak natiskli, vyryli, natiskli a dneska se tomu říká pohled nebo čumkarta. U nás je nejznámějším třeba malířem Vedut Hovar. Aha, a jen tak mezi náma, jakou to tady má cenu tohleto? No, tak to je nevyčíslitelná. Už to je rané. Já jsem slyšel, že... My máme, tady je těch vedut máme 32, takže to je opravdu unikátní sbírka, jediná na světě v tomhle rozsahu. No, já jsem slyšel, že prý to sbírá i švédský král, ten toho tolik nemá. Ten má tak kolem 5. Švédský král má kolem 5. A pan Lobkovic má 30. Pojďte dál. Tohle a tohle, to je nejnavštěvovanější místo Mělnického zámku. Místní cukrárna, chlouba, paní domu, paní Zdeňky Vela Slobkovic. A my musíme samozřejmě ochutnat nějaký z jejich dortů. Tak jdeme na to. Co si dáte? Pivu. Prosím. Pivu? Pivu. Dejte nám to nejlepší. Ano. Tak na tohle sem fakt musíte přijet, je to výborný, vynikající, nehodovej zůst. I na Mělníku, jak bývá naším zvykem, jsme pro vás hledali nějakou vynikající restauraci. Gastronomický zážitek zažijete hned vedle zámku, a to v téhle restauraci. V restauraci u svatého Václava. Dobrý den. Můžu se hned na úvod zeptat na jeden intelektuální dotaz. Proč se restaurace u svatého Václava jmenuje u svatého Václava? Restaurace u svatého Václava se jmenuje podle ulice Svatováclavské. Kdyby teď tady na mém místě stál Zdeněk Polorajch, tak by se vás asi zeptal, tak jak to tady mrskáte? Dobře to tady mrskáme a konec konců pojďte se přesvědčit. Interiér je podobný spíš irskému stylu. U schodek dolů můžete navštívit sklípek, kde se pořádají různé oslavy, ochutnávky vín a rumů. Koukám, že zrovna nějakou svatbu čekáte, máte krásně prostřenou tabuli. Měla tady být o víkendu, ale svatebčani nedorazili, takže... Jak to? Možná to nedopadlo. Dobrý den. Takže předkrm, domácí paštika s bursinkovou máčkou na křupovém toastu a kytička je taky jedla, je to často oregano. Tak teda kytku jsem ještě nejedl, děkuju. Předám dobrou chuť. Dobrý den, já bych vám rád k našemu degustačnímu menu nabídl vínečko, je to odrůda Modrý Portugal, je typická pro zdejší oblast. Může být. Vynikající. Marek nekecal. Polévka z hovězí ohánky, receptura inspirovaná králem francouzské kuchyně. Děkuji. Já bych vám rád k polévce nabídl typicky české, asi úplně nejznámější pivo, což je plzeňské. Děkujem. No
tady vídeňský biftek a losos z kabátku z listového těsta. V bifteku příloha šťouchané brambory s cibulkou a slaninou. Děkujem, strýčku Fido! Tak pánové, já bych vám rád nabídl k lososu zdejší odrůdu. Je to Chardonnay a Pinot Gris, čili Rwanda šedá. Pánovi bych rád k tomuto pokrmu nabídl svatovařinecké barikové vínečko. Je to ze zdejší zahradnické školy. Kolní statek! Znám, vynikající víno. Ještě bych vám, pánové, rád nabídl pro porovnání vínečko ze zahraničí a je to vinařství vyhlášené Schneider a vínečko se jmenuje Einleiter Riesling. To je taky k lososu? Samozřejmě. Tak jo. Na ex, ryba musí plavat. Obě jsou dobrý. Tak též, pánovi, bych rád nabídl vínečko na porovnání. Je to opět vinařství Schneider, vínečko se jmenuje Ursprung a je to kombinace typicky německých odrůd. Takže místní školní statek. Und das ist Ursprung aus Deutschland. A na závěr desert, domácí obleční závěr s vanilkovým krémem. Tak to si pochutnáme. Strudel já rád, děkuji. Dobrou chuť. Pánové, k poslednímu chodu bych vám dal ochutnat z místního rodinného vinařství Kraus. Tak jsem s tím. Díky, my vám jdem strašně poděkovat. Něco tak dobrýho jsme dlouho neměli, to je normálně na Michelinku. Já vám moc krát děkuju a víte, že tady taky byli od Michelinu a hrozně jim chutnali. Opravdu, tak aspoň vidíte, jaký jsme gurmáni. A já bych pro vás taky něco měl, moment. My tady pro vás taky máme Michelinku. Děkuju. A protože jsme chytli slinu, rozhodli jsme se, že přímo v Mělníku navštívíme vyhlášený vinařství. Naším hostitelem bude vyhlášený vinař, pan Vojtěch Kuština. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, my vás zdravíme. Dobrý den. Máte to tu strašně krásný, jak se to tady jmenuje? Nacházíme se v areálu školního statku Mělník. Podle vinařiny je to takzvaná najberská trať, protože v tomto areálu máme svoje vinohrady, z kterých děláme pak další produkty. Tak můžeme se podívat, jak ta réva tady zraje, jak se to vůbec to výborný víno vyrábí? Budu velmi rád, když se podíváme po areálu. Jdeme za váma. Tak jdeme. Je to vinice, která byla sázená v roce 2002. Je to prakticky desetiletá vinice. Odrůda je svatovavřinecké. Jsou to vína, které jsou velmi lahodný a velmi příjemný, ozvlášť když ty některé léta jsou, se dá říct, takový teplejší, takže ty vína dozrávají do vyšších kvalit, do vyšších cukernatostí a pak samozřejmě, že ty vína jsou daleko výraznější. Já bych řekl, pane Kušina, že letošní ročník teda bude skutečně hodně sluny a hodně povedený, protože dneska je asi 31 stupňů Celsia a paří to úplně nádherně. Dovolte mi, abych vás přivítal ve sklepních prostorách našeho školního statku, ale v těchto prostorách vlastně víno se dá říct už leží, to znamená víno tady zraje. Kolik litrů toho vína to tak asi je? Tato kapacita je zhruba kolem 17 vagónů, celková kapacita našeho sklepního hospodářství je zhruba 29 vagónů. Takže chcete říct, že teďka, kdybych si tady otevřel nějaký ten kohoutek, tak můžu začít pít? Pokud tam něco bude, tak můžete z něho začít pít. Super. Pracujte dál, nezdržujte se, já se to tady probíjím. Takže začínáme s ochutnávkou vín, je to vzorec číslo 1 a zavřete oči. Vždycky to šplouchá. To nerozlil. Tak to jen, tohle bude nějaký mělnický, ne? Krát bylo hodně slunce. Já ani nevím, jestli je to červený nebo bílý. A je červený. Tak já říkám taky červený. Bílý. Je to Riesling Rýnský, pozdní sběr, ročník 2007. Takže prosím, zavřete oči. A druhý pokus. Začneme s ochutnávkou vzorku číslo 2. Teče to jak červený. Tuto je červený. Protože první bylo víní. Tak jaká je správná odpověď? Tak otevřeme oči na 3, 2, 1. 3, 2, 1. Červený! Takže teď jste pili vzorek číslo 2. Je to víno jakostní, odrůdové. Červený víno je úplně skvělý. Pije ho někdo ze slavných osobností mimo mě? A z těch příznivců pití dobrého vína mělnického, co si vzpomínám, tak sem jezdí Petr Štěpánek,
který má v oblibě červená vína. Znám, doktor Valšík z ordinace v Růžový zahradě. Na zdraví. Ahoj. Díky moc. Tenhle pořad mě začíná čím dál tím víc bavit. Já taky děkuji za návštěvu a přeji hodně zdraví a přeji do dalších let krásně ročníky mělnického vína. Přátelé, tak sem jsme vás vzali proto, aby jsme vám představili mělnickou celebritu. A tou celebritou je stříbrnej z olympiády v Sydney, boxer Ruda Kraj. Ahoj Rudo. Čau, Rudo. Vítám vás tady v našem hotelu Olympionik, což je restaurace, hotel a sportovní centrum dohromady v jedné osobě. Jdeme na to. Máme tady 22 hotelových pokojů. Máme tady restauraci, kongresový centrum, který slouží pro školení, pro všechny možné večírky. Potom máme sportovní centrum, kde můžete si zaboxovat, zaskákat, pilates, aerobik, zumbu, všechno, malou posilovnu, výřivku, saunu, masérnu. Venku máme tenisové kurty a zahradní altán na všechny možné grill party a na živou muziku. Tak Rudo, tady si trénoval na tu stříbrnou medaili z olympiády, jo? Ne, tady ne, to vzniklo až, já nevím, 8 roků po olympiádě. Já jsem trénoval někde úplně jinde, tohle jsme postavili jako nový a teď už tady trénuji jenom mladý kluky a hledám nový talenty. Ale Rudo, tak jestli hledáš nový talenty, tak mohl bys si zkusit nás dva, ne? To by šlo, no. My se jdeme připravit. A vy se zatím podívejte, jaký je drsňák Ruda Kraj v boxerském ringu. Jsme začali a v Mělníku na náměstí končíme. Přátelé, řeknu vám, ale byla to fuška v tomhle tom vedru Mělník natáčet. Doufáme, že se vám líbil. A můžu vám říct, že to vedro se fakt nedá vydržet. Přátelé, končíme. Už nám hrabe. Ahoj příště.